Centrum pro výcvik psů pro postižené Help Pes slavilo Mikulášskou. Kromě slavnosti pro psy a jejich majitele tu proběhlo i předání finančního daru. 200 000 korun z veřejné sbírky. Stát z většiny hradí výcvik a pořízení psů pro nevidomé. Ostatní asistenční psy si lidé musí platit sami. Ministerstvo práce a sociálních věcí ale loni vůbec poprvé připravilo dotační projekt, v rámci kterého si mohly neziskové organizace zažádat o dotaci na asistenčního a signálního psa. Jeden takový, a to bez rozdílu typu výcviku, vyjde zhruba na 250 tisíc korun. Ne každý klient, který má nárok na získání toho pejska pomocního, splňuje ty podmínky MPSV. Takže převážná většina těch žadatelů je závislá na dárcích, na sponzorech, na fundraisingových projektech, na veřejných sbírkách. Po uliční sbírky ale přitahují i různé podvodníky, kteří potom vybírají od kolem jdoucích na falešné neziskové organizace. Jak se nenechat nachytat? Poznáte to třeba podle správně zapečetěné kasičky. Musí být zapečetěná, ale ne razítkem toho subjektu, za který se ten člověk vydává, ale příslušným úřadem. To ale není vše. Člověk, který v ulicích vybírá na charitu, musí mít také povolení k veřejné sbírce od městské části nebo obce, kde sbírku pořádá. Povolení musí mít i charitativní prodej různých předmětů, například plyšáků. Ověřit si pravost veřejné sbírky jde i díky takzvané značce spolehlivosti. Tu neziskovkám uděluje Asociace veřejně prospěšných organizací. Lidé, kteří se jednou napálili, pak přispívat na neziskové organizace už nechtějí. Stalo se nám to, že jsme se to dozvěděli od lidí, že nám lidi volali, že nám lidi psali, že se někdo vydává za naší organizaci, protože Help Pes je poměrně známý, takže se za něj schovat je v celku jednoduchý. Podvodníci často vybírají právě na asistenční psy nebo na děti. Minulý rok v létě třeba okrádal kolem jdoucí cizinec, který pořádal sbírku na neexistující centrum pro neslyšící. Objevil se v Praze, Berouně i Králově Dvoře. Před 4 lety zase na frekventovaných místech Prahy vybírala pro neslyšící celá skupina podvodníků. Pokud se ve falešné sbírce vybere více než 5 000 korun, hrozí podle policie podobným zlodějům pokuta až 500 000. Jolana Humpálová, Televize Seznam.